bohumínská sídliště se mění. Střelci se utkali ve velké ceně a hasiči soutěžili o pohár rady. A 33. zprávy letošního roku jsou připravené. Necelou půl hodinku zajímavostí z města na Soutoku přináší televizní informační kanál Bohumín. Vítejte. Další z bohumínských sídlišť se dočasně změnilo ve staveniště. Nejen nově upravených chodníků a cest se dočkají lidé v Nerudově ulici. Díky evropské dotaci se tam oproti původnímu plánu provedou všechny etapy najednou. Město zároveň chystá regeneraci další rozlehlé lokality mezi ulicemi ČSA, Jateční a Okružní. Staré zbourat, nové vybudovat. 12. týdnem probíhá regenerace lokality v Nerudově ulici za skoro 10 milionů korun. 85% nákladů pokryje evropská dotace. Termín dokončení letos v září. Největší změna dochází právě tady u pošty a u Bobše, kde vlastně přibude pár parkovacích míst a taky dojde k propojení chodníkem u místní školky na Nerudové ulici. Jsou s regenerací spojená i nějaká dopravní omezení? Jsou, i když ne velká, takže třeba tady u pošty došlo taky k omezení k toho příjezdu k poště, potom k jednotlivým bytovým domům, kde jsou garáže, tak tam dojde taky k omezení. Ta by měla být postupná. Mezi nové prvky se pak zařadí multifunkční využití chodníku podél Mírové ulice. Jeho součástí se stane cyklostezka. K velké změně dojde v případě hřiště pro mládež uvnitř sídliště. Nahradí ho oplocený areál nejen pro malou Kopanou. Čeká ho kompletní proměna, takže tento povrch starý asfaltový půjde pryč, bude nahrazen novým, ale ne asfaltovým, ale ten konečný povrch bude takový sportovní z pružného materiálu, aby se na něm dali provádět veškeré ty sportovní aktivity. Jaké sporty tady například budou na ty starší děti čekat? Volejbal, tenis, nohejbal. Dočasně, když se tam provádí tato regenerace, tak je obtížné třeba někdy chodit do těch vchodů, ale vidíme potom ty výsledky. Jsou tam nové lavičky, nová zeleň, nová parkovací místa, nová hřiště a to sídliště vypadá úplně jinak a myslím si, že to k tomu životu v bytech patří. Zatímco tady je stavební ruch v plném proudu, na opačném konci města je zatím klid. Možná už příští rok by ale plochu vymezenou ulicemi ČSA, Jateční a Okružní mohla potkat stejná omlazovací kůra. Projektant už pracuje na návrhu k úpravě nejen chodníků. Dále pak se rozšíří parkovací stání, upraví se dětské koutky, přidají se vlastně prvky, zrekonstruuje se hřiště. K osazení nové zeleně přibude rekonstrukce veřejného osvětlení. Radnice do domácností doručila na 800 dotazníků k zamýšlené regeneraci. Lidé se k ní mohou vyjadřovat do konce srpna. Největší změnou mají být místa k stání. Třeba nové velké parkoviště má vzniknout v místě, kde čas od času kotví cirkusy. V centru lokality se budou jak opravovat stávající stání, tak přibydou i nová. Tady u stávající odstavné plochy, která je takového škvarového vzhledu, zůstane zachována tato plocha a přibyde úplně nové parkoviště o počtu 78 stání. Když jsme před lety začínali s regenerací panelových sídlišť, jsme ještě netušili, že budeme úspěšní v programu integrovaného plánu rozvoje měst a získáme tak velké prostředky. Paradoxně dneska dokončujeme etapy, které se nám zdály nejhorší a teď chystáme na příští rok komplexní regeneraci sídliště mezi ulicemi ČSA, Okružní a Jateční, které na začátku se nám zdálo ve velmi dobrém stavu, ale teď ve srovnání s těmi regenerovanými už regeneraci potřebuje. První ohlasy už přicházejí. Nejvíce zatím brojí dva tábory. Lidé, kteří mají auta, chtějí víc parkovacích míst. Ti, co vozy nevlastní, to naopak nepovažují za důležité a požadují více zeleně.
Zábavně budou poznávat dějiny malí čtenáři v Bohumínské knihovně. K3 se inspirovala knižní edicí nazvanou Děsivé dějiny a připravila interaktivní hru. Poběží po celý měsíc srpen. Hned třikrát program doplní originálně pojaté besedy s Romanem Prokšem z tvůrčího studia Bez kliky. Toto úterý učil výrobě ručního papíru. Výtvarné, pohybové i vědomostní aktivity školáky provedou dobou kamenou, zavedou do času rytířů, období husitů a představí také válečná léta. Projekt podpořilo dotací Ministerstvo kultury. Děti se mohou v knihovně v Novém Bohumíně zapojit do hry každý všední den. Zvládnou ji školáci i předškoláci. Na nejlepší v závěru čekají věcné ceny. Bohumín hravě. I takový podtitul by slušel nové skládačce, která propaguje místní turisty vyhledávaná místa. Pucle nebo chcete-li puzzle, radnice vydala v nákladu skoro 2000 kusů. Edice skládačky pro děti nabízí hned 6 motivů, třeba akvacentrum, Mauglího stezku, městský úřad anebo meandry Odry. Autorem návrhu je bohumíňák Patrik Ovádek. Menší formát pucle nabízí 40 a větší přes 100 dílků. Vydání propagačního předmětu podpořil dotací Moravskoslezský kraj a k mání je na radničním infocentru. Zdarma si pak můžete skládačku sestavit na webu města v sekci Volný čas. Bohumín letos chystá ještě jedno interaktivní překvapení. Křížovky s motivy města vyjdou po prázdninách. Děti v Bohumíně dobře. Jak relaxuješ? Čím se bavíš? Vyfoť sebe, své blízké nebo kamarády. Kdekoliv a s čímkoliv, co s Bohumínem nebo naší televizí souvisí. Zapoj se do soutěže k výročí televizního informačního kanálu. A vyhraj skvělé ceny. Putovní pohár pro nejlepšího sportovního střelce zamířil za hranice města. Na rok se ocitl v sousedním Rychvaldě. Velkou cenu Bohumína ve střelbě na asfaltové terče uspořádal místní klub počátkem srpna, a to pro širokou veřejnost. S brokovnicemi dorazilo 15 účastníků a byla to výhradně pánská jízda. Velká cena se konala po třetí. Závod vznikl ruku v ruce s obnovením střelnice v bohumínské části Záblatí. U tamní hájenky funguje skoro 60 roků. Úvod patřil střelbě z baterie. To je 5 vrhaček a 5 stejných směrů. Je to střelecký závod ve střelbě na asfaltové terče z brokovnice samozřejmě. Střílí se automatická vrhačka jako automat a baterie. Každá má jinou funkci samozřejmě. A je to 2x20 terčů a ten, kdo nastřelí nejvíce, tak samozřejmě vyhrává. A. V první skupině patřil k nejlepším 62-letý svatopluk Hinčica. S brokovnicí si rozumí přes 30 let a dnes je správcem střelnice v sousední Karviné. V Bohumíně zasáhl 19 z 20 terčů. No tak to souvisí s myslivostí, vlastně, protože pokud člověk střílí na střelnici, tak potom lépe střílí i na honech, na vlastně všeobecně zacházení ze zbraní a všechno je podstatně jednodušší. V prvé řadě je třeba myšlenkově se odpoutat, nemyslet na něco jiného, ale myslet na tu střelbu, protože pak to nejde dohromady.
Absolutním favoritem první disciplíny byl Petr Štěpnička z Českého Těšína. Měl postřeh a maximálně přesnou mušku. V bateriové části zasáhl všech 20 terčů. Sportovní střelba je jeho velkou vášní. Je to 15 let zpět. Jo, dostal nás k tomu víceméně otec a zde tady kouč. No a je to paráda. Jo. Klíčový moment je rychlost určitě a vědět, kam tu ránu posadit. Jo. Ten terč si do toho víceméně vlítne. Otevřeme láhev z paní a vystavím další pohár. Populární to je v celém okrese, není to jenom u nás, takže víceméně ti střelci, co chodí k nám, tak se navštěvujeme na jiných střelnicích, on jezdí k nám i k ním. Druhá disciplína, americký trap s automatickou vrhačkou, je zákeřnější. Směr letu terče střelec nemůže ani odhadnout. Střelnice funguje v průměru jednou měsíčně. Mnozí závodníci jsou zároveň myslivci. V Bohumíně fungují dvě sdružení. Asi 40 členů se starají o zvěř v místních lesích. Závody jsou pro ně vlastně přípravou na podzimní loveckou sezónu. Samozřejmě při té střelbě vzniká hluk, který nejsme schopni omezit, jině, když je ten prostor olistěný, že stromy jak jsou zarostlé, nebo tam je nějaká větší plodina. Lidem se omlouváme, ale musí to s náma trošičku vydržet. My jako myslivci a lidé, co se chcou taky trénovat ve střelbě, tak se musí někde to naučit a chodí právě k nám. Svatopluk Hinčica z Karviné obsadil v celkovém hodnocení třetí místo. Petr Štěpnička z Českého Těšína pak místo druhé. Absolutním favoritem se stal Pavel Jeník, myslivec z Rychvaldu a člen Bohumínského střeleckého klubu. Sestřelil 39 terčů ze 40 a na rok je tak majitelem putovního poháru. Do zastupitelstva města Bohumína bude v podzimních komunálních volbách kandidovat 6 politických stran, koalic a hnutí. Přesně tolik kandidátních listin přijala místní radnice do úterý 5. srpna, kdy byl jednotný termín. O hlasy voličů bude usilovat abecedně ANO 2011, ČSSD, KSČM, nezávislí ODS a koalice KDU ČSL a TOP 09. Měnit pořadí a doplňovat kandidátky mohou do 11. srpna. Komunální volby proběhnou v pátek 10. a v sobotu 11. října. Výběr je v Bohumíně menší než před 4 lety. Zatímco teď kandiduje 6, v roce 2010 to bylo 8 stran a hnutí. Na turistické základně Bohumínského domu dětí a mládeže vyvrcholila série letních táborů. V návsi u Jablunkova se ve třech turnusech vystřídalo na 140 dětí. Poslední tentokrát 10-denní pobyt se nesl v duchu známé Foglarovy záhady hlavolamu. Celotáborovou hrou se prolínalo sbírání známých bobříků. Děti si psali vlastní tajný deník, vytvářeli šifry a bojovali o místo Velkého vonta. Organizační tým, v jehož řadách jsou také odchovanci táborů, chystal úkoly, hry a zábavu prakticky od rána do večera a 25 malých táborníků se dobře bavilo. Pobyty Bohumínského domu dětí a mládeže v Podbeskydí patří k oblíbeným prázdninovým aktivitám. Místa bývají obsazená už počátkem jara. 5, 10, 15. Bohumínská televize slaví 15. narozeniny. Zapoj se do soutěže a vyhraj věcné ceny. Inspiruj se a vyfoť originálně naše výročí. Na dovolené, na výletě, nebo jen tak na procházce v Bohumíně či kdekoliv jinde. Fotku pošli na náš e-mail a pak se dívej na televizi. Tvou fotku odvysíláme. Televizní informační kanál Bohumín. Váš dobrý soused. Už 15 let.
Ryze letní počasí s teplotou kolem tropické třicítky a výkony atakující nejlepší časy v kraji. Taková byla ve Vrbici soutěž o pohár Rady města. Tamní sbor dobrovolných hasičů ji uspořádal už po 12. a znovu šlo o prestižní závod. Je tradiční součástí Moravskoslezské ligy v požárním útoku. Bohumínská Vrbice hostila její 9. kolo. Na start se postavilo 56 družstev. Sjeli se z celého kraje a dokonce i ze Slovenska. Soutěžili muži, ženy a veteráni nad 35 let. Mnozí si brousili zuby na místní traťový rekord. Čas 13,527 tisícin vteřiny. Vrbice je známá svou dobrou tratí, takže většinou jsou to časy, které se považují za rekordní. V loňském roce jsme přišli o ten nejlepší čas, ale většinou jsou tady opravdu časy na vysoké úrovni, co znamená kolem 13,5 vteřiny. V Moravskoslezské lize je 26 týmů. K těm nejlepším patří A družstvo Vrbice. V průběžné tabulce ligy je třetí. Při domácím startu mělo Ačko výsledný čas 13,941 tisícin vteřiny. Jsme si myslím tak ve větší půlce soutěže, nebo té ligy, a určitě každý závod bude, teď to chce, aby to prostě, jak říkám klukům, aby jsme byli do toho 4., 5. místa nejhůř. Prostě ať pořád sbíráme body. Je hodně těžké startovat na domácí půdě. Tak určitě jsou to nervy, jsou tady domácí, kteří koukají na nás, ale já si myslím, že jsme jim ukázali, že to umíme i s těma nervama, že už jsme ostřílení závodníci, a já si myslím, že to je dobře nasazená laťka. Krajská liga před časem dala vzniknout i kategorii závodníků nad 35 let. Také v ní má Vrbice své zastoupení. Její veteráni jsou v průběžné tabulce 3. z 9 a doma zvládli požární útok s časem 16,118 tisícin vteřiny. Ten čas, co jsme vlastně dneska dosáhli, je to takový průměr, který děláme na trénincích, ale jsme schopni udělat trošku lepší čas v Oprechticích, nebo v těch jsme udělali čas 15-7 jako druhý, 15-2 byl první. No. Ale v každém případě veteráni nepatří do starého železa. No samozřejmě, že ne. Já si myslím, že s tímto časem porazíme i některé ligové celky. My si samozřejmě našich hasičů nesmírně vážíme, zejména proto, že nám vždycky pomáhají při povodni, proto se snažíme vybavovat jednotky, ale k tomu patří i to sportovní vyžití. Zúčastňujeme se pravidelně soutěží, které pořádají jednotlivé sbory. Je pro nás samozřejmě velmi dobrou vizitkou, když 50 hasičských sborů sem přijede a my máme možnost ukázat, že i naše hasičské sbory jsou na velmi dobré úrovni. Spolu s Vrbicí A se perou o první místo v lize Petr Valdík a Prchalov, oba z Novojičínska. S náskokem 3 bodů vede Prchalov A. V 9. kole měl čas 13,930. Liga nasadila nové terče, jsou tam válcovité, takže ty časy šly nahoru. Když se podíváte minulý rok, ty časy byly hodně nižší, takže teď se ty časy pohybují kolem 13,9 standardně, když to klukům sedne. Ať nám nebo okolním týmům pod vysoké Petřovádíku, tak může z toho krásně padnout třeba 13,5. Pouhých 11 tisícin vteřiny. Rozdíl mezi časem Prchalova a Vrbice rozhodl o vítězi. Pohár domácím unikl jen těsně a patří jim 2. příčka. Za nimi skončila Karviná Louky. V ženách šlo o ryze mimo bohumínské klání a zvítězili hasičky z A družstva Bartovic. Čas 16,983. Naopak mezi veterány nad 35 let jasně královali Vrbičtí. Domácí zvítězili s časem 16,118 tisícin vteřiny. Čau bando, zveme vás všechny na náš velký narozeninový koncert naší kapely Grok, který se uskuteční v Bohumíně v Hobby Parku v rámci pivních slavností 16. srpna od 19.30. Kamarádičkové, a máte se teda na to těšit? Kromě současných členů kapely se totiž objeví na pódiu i někteří bývalí členové, jako například Lucka Roubičková, která přijede z Prahy, Roman Polaček, ten přijede až z daleké Dolní Lutyně, no a nejdál to má snad Pavel Hasník z Bohumína.
Bude to velké. Zahrajeme největší pecky ze všech našich alb. Uslyšíte Na křídlech Pegasů, Vlezte mi na záda, Nezvěstná a spoustu dalších. A nenechte se odradit, i když bude velký hit. Rockeři v našem věku totiž sebou běžně vozí tým zkušených zdravotníků. Takže nezapomeňte, 16. srpna, jo, Bohumíně v Hobby Parku, jo, 19.30, jo, konec. Ode mě je to pro dnešek všechno. Příští týden vás z tohoto místa pozdraví Nikola. Na viděnou. Soutěžní pořad Kdo ví odpoví tentokrát slaví 15 let. Vrtochy puberťáku nejednou překvapí. Tento vrtoch našeho 15-letého puberťáčka vás však jistě překvapí příjemně. Ti slaví narozeniny, ale dárky budete dostávat vy, tedy ti z vás, kteří správně odpoví na naši soutěžní otázku. Ta zní, ve kterém měsíci a roce se Tik narodil. Správné odpovědi očekáváme do neděle 17. srpna na uvedené kontakty. Nezapomeňte uvést jméno, příjmení, adresu a telefon. Využívejte sběrného dvora komunálního odpadu, který najdete v areálu BM servisu na Koperníkově ulici. Můžete zde odevzdávat velkoobjemový odpad, jako jsou skříně, gauče nebo koberce. Do sběrného dvora ale také patří separovaný odpad, včetně kartonových obalů od nápojů. Dále textil, pneumatiky anebo omezené množství stavební suti. Místo se tady najde rovněž pro nebezpečné odpady, elektrozařízení i odpady rostlinného původu, jako je posekaná tráva, listí, popřípadě rostlinné zbytky. Občané Bohumína mohou služeb sběrného dvora využívat bezplatně. Někdo zvoní u vašeho bytu nebo domu a nabízí vám různé produkty nebo služby, přestože vy o to nestojíte? Je prodávající neodbytný, vyvíjí na vás nátlak a vy nevíte, jak se ho zbavit? Využijte proto práv, která vám dává obecně závazná vyhláška města. Pokud někdo bez předchozí objednávky dům od domu nabízí prodej zboží nebo služeb, jedná se o podomní prodej, který je v Bohumíně zakázaný. Platí to pro podomní prodej například domácích spotřebičů nebo bytových doplňků. V neposlední řadě také na podomní prodej služeb mobilních operátorů, kdy jejich zástupci obcházejí byty a nabízejí různé tarify. Pokud o takové jednání nestojíte a máte obavy, obraťte se na městskou nebo státní policii a linky 156 po případě 158. Za porušování hrozí podle zákona o obcích prodejcům pokuta až 200 000 korun. Cyklisté a chodci jsou nejzranitelnějšími účastníky silničního provozu. Z tohoto faktu by mělo vyplývat i jejich chování. Zastřený pud sebezáchovy anebo i neznalost pravidel, těžko říci, čím si vysvětlit stále častější hazardování cyklistů se svým zdravím. Z každoročních statistik je zřejmé, že cyklisté jako účastníci dopravních nehod jsou nejnáchylnější skupinou z pohledu lehkých, těžkých i smrtelných zranění. Maximálně předcházet a zabránit střetu s automobily. To je důvod, proč se pro cyklisty jako řidiče nemotorového vozidla budují cyklostezky. K tomu, abychom se mohli v provozu cítit bezpečně, je nezbytné, aby naše jízdní kolo splňovalo určité podmínky. V první řadě musí být vybaveno dvěma na sobě nezávislými brzdami. Volné konce řídítek musí být spolehlivě zaslepeny rukojeťmi anebo jinými koncovkami. Velmi důležité jsou odrazky, umístěné ze všech pohledových úhlů. Přední odrazka bílé barvy, zadní odrazka červené barvy a odrazky oranžové barvy instalované na stranách šlapátek anebo v paprscích kol.
Za snížené viditelnosti je nezbytné, aby byla jízdní kola vybavena světlomety nebo takzvanými blikačkami. Vepředu s bílým nepřerušovaným světlem, popřípadě při jízdě na souvisle osvětlené vozovce i blikačkou. Vzadu svítilnou červené barvy se stálým anebo přerušovaným světlem. Další nepovinnou, ale doporučenou částí výbavy jsou reflexní prvky na oblečení, obuvi či jiných částech těla. Podívejme se, jaké jsou nejčastější nedostatky v osvětlení a viditelnosti cyklistů za tmy. Neosvětlený a patřičně neoznačený cyklista se stává ve večerních hodinách zejména pro řidiče automobilů neviditelným. V místech, kde není vozovka dostatečně osvětlena, řidič projíždějícího cyklistu zahlédne až na poslední chvíli. K tragédii nemusí být daleko. Naopak každý řidič vám bude vděčný, když použijete při jízdě na kole maximum světelných a zvýrazňovacích prvků, protože i zde platí vidět a hlavně být viděn. Jestliže jsme jízdní kolo vybavili pomocnou dětskou sedačkou, musíme dohlédnout zejména na její pevné uchycení, včetně podpěr pro nohy dítěte. V žádném případě nesmí ohrozit bezpečnost dítěte i samotné jízdy. Stejné podmínky platí i pro nosič zavazadel. Nejdůležitějším ochranným prvkem při jízdě na kole je přilba. I když je její použití podle zákona pro cyklisty mladší 18 let povinné, doporučuje se také dospělým. Až 50% všech pádů z jízdního kola sebou nese riziko poranění hlavy. Kromě toho cyklista, který je účastníkem dopravní nehody a nemá přilbu, stává se automaticky jejím spoluviníkem, i když ji nezavinil. Takže nezapomeňte, kromě radosti z jízdy myslete i na své zdraví a bezpečnost. Šunichelská kaple jména Panny Marie je jednolodní stavbou na obdélném půdorysu s polygonálním závěrem. V ose průčelí se nachází vysoká věž a po severní straně objektu přístavek sakristie. Jedná se o hodnotnou architekturu zdražného zdiva s intaktně dochovaným vybavením interiéru. Součástí je ojedinělé stvárnění kovového vřetenového schodiště. Kaple je význačným příkladem architektury doznívajícího pozdního historismu na území Slezska. Městský dům číslo popisné 45 je jedním ze tří historicky cenných domů Starobohumínského náměstí. Dům byl postaven v letech 1900 až 1901 podle návrhu stavitelů Antona Šíbla z Hrušova a Václava Prokopa z Bohumína. Objekt je dokladem kvalitní městské architektury. Ve městě se jedná o ojedinělý příklad obytného domu s bohatou secesní ornamentikou.